Reálné a finanční investice Jiří Polách, Josef Drábek, Martina Merková a Jiří Polách junior. Investování jako proces zhodnocování kapitálu je obecně znám. Žádná ekonomika však nemůže dlouhodobě zajistit úspěch investování, aniž by byly vytvářeny nové hodnoty, a to jak v podobě fyzické, tak v podobě služeb. Současná doba se však vyznačuje procesy, které jsou označovány za investování, ale ve skutečnosti se jedná o přesouvání fiktivních, ničím nekrytých peněžních prostředků. Ekonomiky potřebují systémová řešení, která musí zajistit stabilní dlouhodobý růst na bázi zvyšování výkonnosti a konkurenceschopnosti, vydalo nakladatelství CHBEC.